Budu vám vyprávět o svém totálním nasazení, které začalo na podzim roku 1942. Byl to významný rok v historii druhé světové války. U nás doma byl v té době proveden atentát na Heidricha, takzvaného říšského protektora, který proslul krvavou krutostí vůči českému národu. Na podzim téhož roku se schylovalo ke klíčové bitvě o Stalingrad. Byly tam vrženy největší úderné vojenské síly. Byly to však zároveň síly pracovní, které doma v zázemí chyběly a musely být něčím nahrazeny. Do Německa bylo proto svezeno na 8 milionů cizinců ze všech okupovaných zemí celé Evropy, násilím samozřejmě. A protože válka byla totální, i to pracovní nasazení bylo totální a jmenovalo se Total Einsatz. Jenom z Československa nás tam bylo na 750 000. Mne osobně nasadili k luvčucu neboli k hasičům. A takhle jsem vypadal v pracovním obleku. Byla to jedna z uniform, které nacisté odebrali všem zajatcům západních spojeneckých armád. Města mých zážitků ještě před nálety. Duisburg. Kolín nad Rýnem. Milheim. Wuppertal. Remscheid. V tomto malém horském městečku, typickém břidlicovým obložením domů i dřevěnými okanicemi, stejně jako množstvím malých uliček a kavárníček, moje pouť začala. Všichni jsme museli ještě doma podepsat prohlášení, že jedeme do takzvané Třetí říše dobrovolně. Říkali jsme tomu Freiwillig gezwungen, to je dobrovolně z donucení. Po složení hasičských zkoušek na cvičišti před vodárnou jsme byli přeloženi do hornického města Oberhausenu. Z kasáren do kasáren. Nebydleli jsme však v té velké budově, ale v malých dřevěných domcích na dvoře. Zde jsme pokračovali ve výcviku. Byly to mé první Vánoce bez domova. Odtud jsme byli odesláni do Oberhausenu Štěrkráde, kde jsme měli konečně to, co jsme se naučili, uplatnit v praxi. Při náletech házela první vlna letadel zápalné pumy a my jsme měli před bombardéry druhé vlny dělat dole na zemi švarc, neboli tmu, aby neviděli, kam házet bomby trhavé. Jenomže několik set letadel naházelo vždy tisíce bomb, které rozbily a zapálily tisíce domů a zabily 10 000 lidí. Na ty, co utekli na ulici, padal neuhasitelný fosfor nebo je zasahovaly luftminy, které trhaly plíce. Naše snaha o temnotu byla marná, poněvadž nás hasičů bylo málo. To už skončila bitva u Stalingradu katastrofální porážkou hitlerovských vojsk. A tak začalo Německo samosklízet důsledky totální války, kterou rozpoutalo. Za zničenou Varšavu. Za utrpení způsobené národům západní Evropy. Za vybombardovaný Londýn. Za rozvaliny katedrály v Coventry. Za vyhlazení Lidic a dalších československých obcí. Za miliony umučených v koncentračních táborech. Za masové vyhlazování lidí
opustošení celých území v Sovětském svazu. Noci zkázy v Německu se opakovaly a neměly konce. Nikdo nevěděl, kdo bude zítra ještě živ. Avšak teprve, když celá země byla ganz kaput, uprostřed sutin jsem si uvědomil, že hranice nenávisti neprobíhá mezi jednotlivými národy, ale uvnitř každého národa samotného. Lidé se dělili na ty, kteří si vítězství fašismu přáli, a na ty, kteří usilovali o jeho porážku. V té době však zároveň nad každou továrnou hlásil veliký nápis, že se všechna kola musí točit pro vítězství. Ona se kupodivu přes tu hrůzu točila, neboť existovala místa, která bombardována nebyla. Továrny a majetky s kapitálovou účastí mezinárodních monopolů. Největší fabriky jako Gute Hoffnung Siete, Krupp, Mannesmann, IG Farben, Krickenstahl, Ruhrkohle, Thyssen a další válku přežily. Viděl jsem to a šokovalo mě to. Nás všechny, kteří jsme u toho byli, to šokovalo. Jak to, že se kola fabrik točí bez potíží dál a lidé umírají ve statisících, říkali jsme si každé ráno, když jsme si připomněli, že jsme opět přežili jednu noc. V Grilloparku v Oberhausenu přibyla po válce nová budova, v níž se koná každoročně mezinárodní filmový festival. Když se sem teď po několika desítkách let, tentokrát zcela dobrovolně, vracím, hledám tu společně s ostatními filmaři z celého světa vše, co nás navzájem může spojit ve společné snaze přispět filmem k tomu, aby nebyla další válka. Zároveň jsem se pokusil vyhledat ty, s nimiž mě myšlenka na společný odpor proti zlu spojovala zde v Oberhausenu už tenkrát. Vždyť já tu našel spojení i na ilegální Rote Front, na sociální demokraty a další. Navštívil jsem přítele, němu jsem zachránil při náletu na SN život. Zemřel. Bylo to smutné, ale jeho děti mě přivítali, jako bych patřil do rodiny. Pak jsem hledal zákoutí jedné fabriky, kde za ostnatými dráty žily totálně nasazené Polky. Ostnatý drát ani jejich baráky jsem už nenašel. Zůstal tu jen v blízkosti tenhle zámeček, tenkrát obávané velitelství SS, dnes městský archiv. Bunkr ze železobetonu, hned proti divadlu. Nelze ho vyhodit. Mnoho mladých už neví, k čemu sloužil. Tenkrát to byla jediná jistá ochrana proti bombám, především pro prominenty. Rolandova ulice je jedinou připomínkou na Rolandova kasárna, které rozbila bomba dva dny poté, co nás odtud přeložili do Štěrkráde. I tady dostala naše ubytovna zásah, ale měli jsme opět štěstí a tak jsme podruhé unikli jisté smrti. Bývalá Markštráse v Oberhausenu se po bombardování změnila k nepoznání. Dnes jsem ji zase nepoznal já. Na jejím úpatí dole je tržiště, proti němu kostel. I ten zasáhly bomby.
zasáhly všechny kostely v celém širokém okolí. Žádný z nich válku nepřečkal. I ten na tržišti v Oberhausenu se po válce změnil. Jen známý gotický chrám v Kolíně nad Rýnem, jak jsem viděl, když jsme ho hasili, zůstal stát uprostřed sutiny. Vzpomínám si na Remscheid. Tu noc po bombardování působil ve tmě jako doutnající vrchol kopce. Vydrželo jen pár domů. Radnice vyhořela. Teď vypadá jako tenkrát. Celé město, kde začalo naše totální nasazení, lehlo popelem. Nikde nebyla totiž voda, a tak jsme ani neměli čím hasit. Kdo by dnes řekl, co se tu tehdy událo? Wuppertal, město bez továren. Domy na svazích podle řeky Wupperu hořely plamenem z úbočí na úbočí. Uhořelo tu 40 tisíc lidí. Nacistů i antinacistů, protože totální válka nerozlišovala viníky od nevinných. Zničená vysutá dráha Schwebebahn se stala znovu turistickou atrakcí. Ulice jsou plné lidí. Z trosek vyrostla nová města. V Německu, v němž jsem strávil rok svého života, probíhal v rámci poválečné obnovy takzvaný hospodářský zázrak. Pomohly přitom především americké investice. Ale byly tu i zachovalé továrny, její škola se za mezinárodní spolupráce bohatých a mocných točila opravdu až do konce války a byla zachována do výjimku této nové výstavby. A ještě něco tu hrálo velikou roli, totiž zkušenost s námi, totálně nasazenými z celé Evropy. Kdo si to vypočítal, že když nemá země kolonie, kde se dá vykořisťovat přímo na místě, lze si přivést vykořisťované domů, tak jako za války. Jenomže ti už teď nejsou freiwillig gezwungen, dovezeni násilím jako my, ale říká se jim gastarbeitři, hostující dělníci. Jsou ze všech koutů světa. Přišli sem hlavně na nejhrubší práci. Diskriminovaní a odkázání jen na povolení k pobytu a k té práci. Jsem za války z Ruhrgebietu odjížděl, ležela všechna města v rozvalinách. Ale přes všechna poučení skrze ty obrovské oběti se připravují oběti nové. Ti, co před 40 lety pečlivě dbali, aby nálety ušetřili známé velké fabriky, roztáčejí dnes další a nová kola zbrojení. Na světě je v současné době skladováno 6x tolik trhavin, než jich je zapotřebí ke zničení celé země koule. A další se vyrábějí. Američtí experti odhadují smrt 600 milionů lidí už při prvním úderu všech odpálených superbomb. V Evropě samozřejmě, včetně západního Německa. A ti, co by přežili, asi by záviděli mrtvým. To je skutečnost, ve které žijeme. Což by si měli uvědomit všichni lidé na světě, pokud je čas. A my, filmaři, především. Bojovat filmem za mír však znamená bojovat zároveň proti těm, kteří válku chtějí a připravují. Mír nemůže zajistit stále větší počet nukleárních zbraní, ale naopak jejich trvalé odstranění. Chápu proto heslo Oberhausenského festivalu Weg zum Nachbarn jako hledání cest ke vzájemnému porozumění ve jménu míru na celém světě. Stejně jako jsem jeho smysl začal chápat ve stejném městě v dobách válečných, společně s těmi, kteří už tenkrát
došli ke stejnému přesvědčení jako já. To byla vlastně moje první opravdová cesta k vzájemnému porozumění. Mein Weg zum Nachbarn. Takovou zůstává pro mne i nadále. A byl bych rád, kdyby v tomto duchu se stala cestou všech, kteří si ono magické heslo vyvolí také za své poselství a odvezou je do svých zemí jako naše společné poselství.